Kvalita psí srsti hned na první pohled prozradí, jestli je pejsek zdravý a je v pohodě. Je to taková vizitka páníčka. No a já se teďka zeptám tady Petra Hammerschmida, jestli já jsem dobrý páníček. Tak Peťo, vypadá to, že Akinka je krásně ostříhaná, vonavá, čistá, takže myslím si, že ano. A tak péče o srdce zřejmě nebude jenom stříhání a koupání, ale proč bychom jí teda měli věnovat takovou pozornost? Tak jde o to, že pokud se věnujeme údržbě srsti pejska dostatečně, tak se to projeví nejen na tom, že pejsek hezky vypadá, je vonavý, čistý, a také tím minimalizujeme línání a zároveň sledujeme jeho zdravotní stav. To znamená, že při tom samotném vyčesávání, kartáčování si všímáme stavu očí, uší, tlapek, drápků a podobně. A celkově by se dalo říct, že existuje několik druhů srsti. Ta první varianta, která je tak asi nejsnažší na údržbu, tak to je krátká hladká srst. Mají třeba Doberman a Mops nebo Basenji a stačí třeba jednou týdně ho vykartáčovat a potom tu srst udržujeme pomocí třeba vlhkého hadříku anebo třeba jelenice. A díky té jelenice nebo tomu vlhkému hadříku dosáhneme toho, že ta srst je krásně lesklá. Další varianta srsti, kterou máme, tak je potom srst takzvanou podsadou. A jedná se o to, že vlastně spodní část tvoří právě taková hustá podsada, hustá část srsti, a vrchní část může být, ta druhá vrstva může být třeba hrubá, může být drsná, nebo třeba hedvábná, nebo hladká. A třetí variantou srsti, kterou máme, tak to je vlastně varianta, kdy máme takzvané naháče. A typickým představitelem je třeba takový peruánský naháč, mexický naháč, a jde o to, že ten pejsek nemá srst, anebo ji má pouze lokálně na určitých částech těla, má na hlavě, na ocase a podobně. A tam si musíme pečlivě věnovat právě jeho pokožce. Protože tohoto pejska koupeme třeba tak jednou měsíčně, je doporučeno, a zároveň ho musíme denně musíme ho natírat krémem, hydratačním krémem bez přídavku olejů. A také musíme dát pozor na to, že když jdeme ven a je sluníčko, tak aby se nám pejsek nespálil, takže povinnou výbavou majitelů pejsků, kteří právě mají tyto naháče, tak je třeba i opalovací krém. Prosím, teď to koupání, co myslíš, pejsci, mají to rádi nebo ne? Tak jde o to, že u koupání pejska bychom to měli vždycky brát s rozvahou. Třeba taková štěňátka by se neměly koupat vůbec, to zhruba do nějakých 6 měsíců. A co se týče intenzity toho koupání, tak ideálně třeba tak 2-3x do roka u pejska. Ne moc často, protože ta srst má určitou takovou obrany schopnost, tím pádem, kdyby jsme ho často koupali, tak by to tak nebylo. Takže musíme s rozvahou. Jak bychom teda správně toho pejska měli vydrhnout? Tak první věc, kterou při koupání řešíme, to, kde pejska budeme koupat. Záleží to na velikosti psa a zároveň i na našich možnostech. Velice se osvědčily třeba vaničky, které může třeba v době letního teplého počasí je můžeme odnést ven, a nebo často koupeme třeba například ve vaně anebo v prchovém koutu. Ano. Je nějaká speciální příprava, co máme udělat ještě před koupáním s pejskem? Ano, tam je velice důležitá ta právě předpříprava u toho koupání. A jde o to, že pejska musíme vždycky důkladně vykartáčovat. A to mám teda na to nějaký speciální kartáč? Nebo? Jsou různé druhy. Můžeme si tady ukázat, když si vyzkoušej rukavici. Tady to je vlastně spíš taková masážní rukavice, to je zase takový příjemný kontakt s tím naším pejskem, kdy podporujeme spíš takový ten krevní odběh. To neznám. Takže takhle hladíme. Jo, to je dobrý. Podívej se, já tě hladím a zároveň tě češu. Co ty na to, Aki? Pasou samozřejmě určité hřebeny, které záleží se podle srsti, na jakého pejska použijeme. Jaká by měla být teplota vody? Tak teplota vody by měla být zhruba taková, jako kdyby jsme koupali nějaké malé dítě. Používáme výhradně psí šampony, protože pokožka pejska má úplně jiné pH než pokožka člověka. Pejska v tu chvíli, když ho vlastně navlhčíme, tak ho důkladně ošamponujeme, vlastně promasírujeme, můžeme zároveň i vyčesávat při tom šamponování. A pak je velice důležité také pejska pořádně opláchnout, aby nezbyly zbytky šamponu. No a potom, když ho máme takhle krásně umytýho, jak ho osušíme? Zase z důvodu i čistoty našeho bytu, tak doporučuji třeba ho osušit přímo v té vaně, protože tam dokážeme velkou část té vody nasáhnout právě těmi ručníky, a potom ho můžeme třeba ještě vyfoukat fénem. Tam ale zase dáváme pozor na to, že lidský fén je poměrně horký, takže aby jsme pejska nespálili, takže třeba ty speciální psí jsou trošku jinak způsobené. Tak, Akinka je spokojená. My ti, Pétě, moc děkujeme. Díky taky. To bylo úžasné povídání o psí srsti. No a milí diváci, jestli vám to není proti srsti, tak příští týden budeme pokračovat v tomto psím seriálu. A teď se podíváme, co se z takové ostříhané psí srsti dá vyrobit.